Čau lidi, dneska hraju nějaký Brawl Blocks. Něco takového. Teď mě to něco vysvětluje. Dobrý. Tohle by mělo být Brawl Stars v Robloxu. A jupi, můžu se tady channel. Počkejte. Joha. Dobrý. A nevím, proč takhle můžu koukat. Protože to není ze zhora takhle. To by měli dát jenom prostě, že musíš ze zhora. To by bylo pravě, ale takhle je to i lepší. Co to je? Je to zelený. Jo, to vlastně vždycky healuje. Se vzpomínám. Já jsem dal omylem ultinu. A jak zjistím, že mám nabitou? Dobrý, zabil jsem jednu. Ho. Zabil mě. Bravo. Šup. Já chci si něco. Co? Bandita šel. Můj bandita šel. Respawn. Dobrý. Tak teďka vypadám líp. Je. Aha, to jsem ukryl. To schytal. Jo, aha, já jsem měl trošku málo. On útočí nějak na dálku? Respawn. Dobrý, tohle zabil. Moje gana dává, myslím, že 900, jestli jsem se dobře koukal. Proč mě to musel schodit? Já jsem mrtvej. Shop? A když budu jako do shopu, tak to jde. Nevím, jak se získá vypadu. To žádný nejsou. A budu zabít roboty. Dobrý. Já to můžu ozavírat, když hraju. Mě to dalo jenom ty jo. Teď tady skočím. To je hodně dobrý. Já jsem měl skočit na tu vodu. To žádný bedničky nejsou. Co to bylo za robota? Ej. Já chci na tamhle toho. Mě zabil. Tak musím dát respawn. Jako, já nevím, já jsem docela tady noob. Podle mě v Brawl Stars mě to jde líp. A já tady žádného teďka...
Děláš si srandu, já jsem vystřelil ultenu. Tady někdo? Piper. No tak to ne. Musím otevřít. To se našeli. Tamhle Colt. Já jsem ji zabil. Dobrý, další zabitej. Tak teď jsem bomba. Je to dobrý. Pojď, kde? No, nevadí. Získávám tady to. Když dám shop, tak tady daily skin. Co to je? Jmenuji muzik. Battle muzik. Aha, tak to se nebudu kupovat. Disco Poco. Kdyby to byl nějak kdo jiný, nebo by to Disco Poco, tak kdyby to byl, no, jo, třeba Shalina je lepší. No, ne. Škoda, že tady není zóna. A tohle se hraje prostě na nekonečno, tady nemůžeš vyhrát. Co já nemůžu ne, já jsem nemůžu. Ty vogo. Join Arena. To je co? Nevím, co to je. Takhle. Jdeme hrát. Já musím zajít. Ne! Proč? Energy drink. Mám si energy drink. Budeme tady běhat. Drink. To je dobrý, jak Sunny to nemůže. Dobrý. Teďka jak do někde. Jo, tamhle jsou. Nebo tamhle někdo jde. Ne tam. No, to se nám se chce. To je docela dobré. Tamhle ten pořád zdehá. Šel, bych klidně šel. Tak si to otevřu. Jak udělám, aby mě tohle za něco. Nevím, jak se to získává. Chybí prostě pořád.
Já doufám, že dneska dostanu nějakého nového penáčka. Protože, hej, oni boti umějí skákat. No, Brawl Stars jakože nejde skákat, jo, ale oni by to neměli umět. Mám ultinku. Takže se mě všichni musí bát. A teď se mě nikdo nebojí. Tak se bojím já jich. A to bylo dobrý. Nita, nový brawler. Jak mě to mohlo padnout? To nechápu. Ale ok, jdem hrát s Nitou. Já ten zvuk? No. Když možná ani nedělat ten zvuk. Já to je z toho. To je v lobíčku, tak dělá ten zvuk. Vlastně. Pojď. Bum. Ne, já jsem tady. Tady nejde vyskočit. Je dobrý. Mě nejde skákat. Co to mám? Musím někoho vidět. To nikdo není. Co nepoužil ultinu? Já nemám ultinu, když jsem ji použil. Teda když jsem ji ještě nepoužil. Já to nechápu. Tak sanita je hodně broken. Je to štve. Aj, tak já můžu pořád skákat. A zase to znesem. Počkat. Jako moc se skákat. To vgáva hodně samý. Neměl, ne? Oni mě zabili mýho medvěda. Naštěstí mám druhýho. Já mám mini hapek. Ty vogu, ten bull je nějak dobrý. Nezabil. Co tam padlo? Já můžu další. Ještě? Už ne. Nemůžu. Tak. Dobrý. Tamhle jsem. Tamhle ještě někdo byl. Tam kam jdu, tak tam někoho jsem viděl. Ale tak to už je v pohodě, už máme 2 brawlery. Neboli Nitu a Shelenu. Ale medvěd tam ještě je. Pojď, medvěde.
Že tam naštěstí ještě... By se tam ukázalo, že jsem ho zabil já. Ale to by se tam ukázalo. A mohlo by se to dělat tak. Když ona je to jako ultina, takže ultinu, jakože jako zabíš, tak jako to ukáže. Ale když je to medvěd, tak by se měl ukázat, že ho zabil medvěd. To říkám nějak divně. OK, pojď na tohle. Joha. Tady jsem spadnout medvěda. No, nejde. Pojď, já potřebuji dohnat. Ne. Měšel jsem to. Mortis. Já potřebuji někoho dobrýho. Já měl... Jo. Tohle. Tam se taky dali medvěda. Teď jsem poprvé na středu. Ej! Já jsem ji zabil. Ej, on je legálně samý. Tam tohle, já chci vědět, co to je. Bravo Blocks Arena. Co to je? To je jako jiná. Já to teďka nechápu. Tak. Kde to jsme? Boss fighty. Musíme dát boss fighty. Dodaj. Ej! Please boss fighty. Oni dali... Jo, dobrý. Jsme tady. Pojď, tak to musíme zvládnout. Pořád strhá. Ej! Ty boti jsou chytrý. Ona mě hodí. Ne! Já pořád nemám ultinu. Ej! Tak to bylo jako co? Halaj. A jak se tady teď to... Jaha! Já hraju pořád. On je žlutej. Proč můj medvěd nemůže být taky žlutý? To je hrozný. Ne, to je to zapálený. Ne, trpaslícký robot. On mě prostě nechal zabít. Teda, on mě prostě zabil. Pojď, tamhle je robot a ten robot je jinak moc rychle, jak vidím. Ale mám medvěda. Ne, nemám, aha. Tak ještě ho nemám. Ne. Tam
se nejde probudnout. Já nevidím toho robota. Aha, on je tamhle. Ne. Tak to není něco jiného. Co? Jsem tam reálně přišel a už jsem byl mrtvý. Tam ho zabijem. Ne, na mě nechoď! Je vedle mě něco zpravované. Já to nechápu, jakože když zemřeme všichni, tak jako jsme prohráli, nebo jak? A nebo to jde prostě jenom vyhrát. To prostě nechápu. Jo. Tady je Megal už upgradeovaný a co tu střílí? Hele, tohle nezabím. Pojď, už má ještě hodně. Já nemám ty. Co? Jak mě zabil? Jak? To nechápu. Pojď, už má málo. Teď mu dali hodně. Game over. Má pár hapek. Jupi, vyhrál jsme. Šok. Toho padaly ty... Já chci tam Megabox. Co tohle? Tohle už hrát nechci. Jo. To má moc hápek, takže čau lidi, uvidíme se u dalšího videa a ahoj.